Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu allstarscollection.com. Dneska si představíme Top Showcase Trading Cards UEFA Championship 2016-2017. Tenhle boxík obsahuje dva menší boxy, v každém je garantovaná jedna podpisová karta a plnění vidíme zde. Tak, v každém boxu 6 balíčků po 6 kartách. Tak, my už tady máme nějaký karty rozbalený, respektive tenhle ten boxík je rozbalený. Protože se nám nějak porouchalo video, tak vám ukážu z prvního boxu, co jsme vytáhli. Bena Davise, insertní kartu State Success a Pull It From The Deeps a base kartu Petra Čecha z Arsenal. Tak, máme tady ještě dva balíčky z toho předchozího boxu, tak do nich kouknem. A víme, co tam je. Tak, Thomas Müller, krásný patch, tak to jsem nečekal, není to nahraný. Krásný patch, Thomas Müller, 29,50. Opravdu to není nahraný, chtěl jsem původně tady ty balíčky nechat až úplně nakonec, protože jsme zbavili jenom 4. Tak, a v druhém už teda patch asi nebude, Sadio Dombia, Toni Kroos, De Jong, SV, insertní karta, Pepe Reina a Sahan. Tak, přiznám se, že mám z toho obrovskou radost, z toho peče. Jsem nečekal. Víme, co přinese druhý boxíček. Tak, zase 6 balíčků. 5, 6. Jdeme hned na to. Subašič, Kasper Schmeichel, Griffiths, Jonas, Fabinho a Mehrez. To bude rychlej balíček. Samozřejmě spěcháme k garantovaný podpisový kartě. Korona, FC Porto, Galechon, Cesar Navas, Caseru, Manuel Neuer. Insertní karty jsou krásné jsou i base karty. Musím říct, že jak zadu, tak přeju pokrok oproti loňsku. Hán. Marek Suchý. Tak to na Markovi si můžeme ukázat, jak vypadají karty ze předu i ze zadu. Tak. Sergio Ramos. A Thomas Müller, podpisovka, takže vlastně krásný break pro příznivce Bayernu Mnichov. Jediný, co je teda trošku škoda, když vytáhnete obě dvě karty najednou, takže je tam stejná fotka. Předpokládám, že bude stejně i na base kartě, protože vlastně je to skoro stejný. Takže tak. Tak, Martins. Dojedeme ještě ty tři balíčky, už asi jenom z povinnosti. Leo Messi, si nepotřeboval k tomuhle tomu hráči nic dodávat. Henriquez. Hugo Lloris a Iker Casillas. FC Porto. Rembloom. Jan Oblak, Michel Di Maria, Jesině a Neymar Junior s krásným účesem. Tak a je tady poslední balíček. Jestli někdo náhodou přemýšlel, a do třetice tady Thomas Müller, podíváme se na konci. Jestli někdo přemýšlel o tomhletom boxu, rozhodně doporučuji. Takže Edison Cavani, Cheng Tosun, Kevin De Bruyne, limitovaná karta Kevin Trapp, 38 z 99, Zdet a Thomas Müller. Takže Thomase Müllera nakonec máme takhle ve třech variantách, je to rozhodně úspěšný break. Já Topsu děkuju a určitě Thomas Müller půjde do sbírky.
Tak jo, to je všechno dneska. Já se budu s váma těšit u dalšího breaku. Zatím ahoj.